Takže zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u druhé epizody ze hry Mafia 2 definitivní edice z dodatku Jimmyho Vendetti. Takže můžete vidět, míříme tady na novou misi. Byl jsem si opravit auto a byl jsem hlavně u Harryho si pořídit nějaký parádní zbraně, takže už mám trošku zásobičku. Navštívenka. Právě si zjistil, že je Irčan ještě naživu. Tom Brody. Ta irská špinavá svině, se kterým si pracoval roky, ale stejně to na tebe navlíknu, aby si zachránil vlastní kůži. Ten hajzel asi chce zemřít, tak mu to přání splň. OK. Takže já jsem s ním pracoval, takže asi, OK, tak už to dává možná smysl. Já jsem s ním teda asi pracoval, ale nějak jsem na to trochu zapomněl s Jimmym, takže OK, to je jedno. Povídá se, že má pod palcem ochranu benzínek. Jeď do irské čtvrti a vyhoď pár benzínek do vzduchu. To by mělo Tamovu naznačit, že po něm jdeš. Jo, Tamovi. Jo, to je Tam Brainy, ne Tom, já myslím, že... Jo, tak už vím, tam už mi něco říká. Takže to je Tom. To by mělo Tamovi naznačit, že po něm jdeš. OK, jasně. Tohle si pamatuju. Tohle myslím si pamatuju, že nás zničí dvě benzínky. A pamatuju si, že mi to, že jsem se dál dostat nemohl. Protože jsem nebyl schopný zaprvé ty... No, takhle, vystřílet ty benzínky šlo, ale... Nebyl jsem schopný se s náma dostat, protože všude byla hromada... Idiotů, děkuji. Jo. Za úpravu Karo série. Všude byla hromada idiotů, který mě chtěl zabít a časově to taky úplně nevychází jednoduše. Uvidím, jak se s ním poberu tentokrát. Sakra, to je rychle. Jo, už jsou tady. Tak. Ještě druhou. OK. No jestli ten tohle, tak to jsem asi fakt špatný teda. Tak já už jsem to, když jsem to hrál poprvé, tak to bylo už... Může být třeba 7 let dozadu. Super. 2016, no to by tak mohlo být. Možná i dříve někdy to mohlo být třeba 2015, když jsem to zkoušel. No, asi možná tak nějakou, ještě další auto. Hej, dneska se mi fakt nedaří, musím se naučit znovu řídit, protože fakt se mi nedaří. Než jsem se vůbec dostal na tohle místo, na tohle misi, tak jsem to auto zničil asi třikrát, nebo jako ne úplně, ale musel jsem dvakrát do toho, do opravny, abych to mohl spravit, no. Kam já jedu? Jo, aha. Jo, super. No, už se trošku čudí, takže výkon to asi úplně bude postrádat. No, uvidíme. Sakra, to je rychle. Jako ano, tohle auto je velmi šílené, takže se nedivím, že se to dále chce nabourat. Zvlášť, že jste půl roku Mafii nehrál. Tak se to dělá. No, ještě se nepřijde, už se tady střílí, co to je? Ten má ten. Skryj se, vole! Okej, počkej. Musím počkat na policajty. Okej, to je z něj... Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Policajti, tím by to trvalo moc dlouho. No takhle, znič. Uni! Adios, tak, jsem mrtvej. Ne, jeď, nastup a jdi do prdele. Pojďme to hlavně ukončit. A Bono si bude změnit značku. A oblek. Mám prachu, no 800, to je dobrý. To na oblek postačí. A na opravu a na změnu SPZ-ky.
Bude si to pojedu uložit a pak si půjdu. Jo, hele, tady jsou tři ne, ty obchody vedle sebe, takže to je v klidu. Už pojedu za rok, furt mě uvidí, ano. Co, už prvně se tohle udělám. A to nemusím opakovat. Esko, výborně. To mi je jedno. Budete ti hned ve, za mnou jedou, no jistě. Proč jsou ty policajti všude? Jeď pryč. Kámo, to je další třetí policajt, no co si děláš, prdel? Tak jim ujeď. Já jim neujedu. Nemám to prostě odvolat, nebude to jednodušší. Jo, super. To budu muset za chvíli natankovat. Tak, ztratil jsem je. Vedeme to zpátky. Jaký mám další mise? Sundat Irčana. Krádež cisterny. Nefunguje mi ten, tak. Krádež cisterny Hank. OK. Až někde něco? Zatím dvě vidím jenom, OK, OK. Sakra, to je rychle. Kámo, to auto i blbě zatáčí. Rychle, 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 ať trhni mu, nice. Prvně do tunírny, to je důležitý. Tak. Hej, dobrý odpoledne. No, ty doufám, že bude lepší to odpoledne teda. Co pak to bude, šéf? Nový značky? Žádný problém. Díky. Tak. A ještě si půjdem pro nový kvádro. Zrovna jsou tady policajti, dva, super. Ale už by mě nemuseli vidět. Měl bych se jí někde najíst, ale to až potom, asi až se budu uložit. Pojďme opatrně. Hlavně počkej, než odejdou ti hňupy. Tak. Klídku. Určitě zjistíte, že se kvalita za takové peníze vyplatí. Sedí vám tenhle? Jo, třeba. Tak jo, Sunan Irčana, ok, takže půjdu zase zabít nějakého jiného maníka. Pak si budu muset natankovat, jo, abych nemusel ještě předtím. A půjdu až potom. A fakt to žere jak svině tyhle auta. Sakra, to je rychle. Tak. Suna Dirčana, tam se vrátil ke svým starým trikům. Vydírá malé obchodníky o peníze za ochranu. Jeho gorily chodí po ulicích, vyrožují, rozbíjí vybavení nebo dělají i horší věci. Je třeba zarazit je. Zmať irské gangstery jako výstrahu ostatním, ale nezabíjí je. Přece chceš, aby mohli ostatní ukazovat své jizvy a varovat je. Zmať všechny irské vyděrače, nezastřel je. OK. Takže prostě rvačka. Dávej si pozor. Uhni. OK, je to kousek. Kde je potom pumpa? Tadyk, tadyk, OK, OK. To je starý, OK, OK. Nemůžu se dát? Nemůžu. Pánové, chce někdo do držky? Jo, tady ty takhle. Pojď, pojď, pojď. A tak nic.
Oni mi zdrhají. Ty vole. Kámo, já skoro skapu tady. Nech mě! Pěkně. Kámo! Jak je mám zmlátit? Hele, okej, okay, uznali mi to, dobrý. Oni teda zabili ty policajti, ale co už. Jo, prosím tě, tak pojď. Nesem jenom zbraň. Fuh, málo se skapal, no. Vemte si tohle pro rodinu. A teď zmizte, než si to rozmyslí. Jo, jdu pryč, nazdar. Hele, jdem tady do báru. A vezme si nějaký pití, bude tady jinak skapu za chvíli. Zdravím. Něco k pití. Daj mi pintu. To je nějaký, chlapej půl litr, ne? Tvoje matka se musela... Dávej, pinta není půl litr, co? Okej, okay, to je nějaká chabá pinta, ne? To je jak slovenský půl litr. Menší stát, menší půl litr. Tak prostě bývá. Aha, já jsem jak si zapomněl, že mám, že jsem furt ještě misi. Ok, nevadí. Jsem mě zabelal, to nevadí. Ok, jaký máme mise? Tady, kaž. Turmat bude lepší. Tak asi turma tady natankuju a dojedu tím spotkem, jo jo. Já bych to asi teoreticky mohl střihnout, ať tady nečumíte na dlouhou jízdu. Takže jo, takže já to asi střihnu, půjdu natankovat a pak to zase pustím, než dorazím na misi. Takže už se blížím k zmíněné misi. Kde bude teda... Oh shit! Za celou cestu jsem ani jednou neboural. Zapnu natáčení a hned v první sekundě... To ten dobře odskočil. Hned v první sekundě se rozsekám. Můžu to jít opravit, ale kašu na to. Takže, krádež cisterny Hank. O, oh, to bude ten kamion. Jeden z mých nejlepších zákazníků provozuje autodílnu, prodává díly a občas mi dohodí dobrý kšefty. Taky prodává benzín, většinou kradený. Najdi a šlohni cisternu Henka, dovez mu ji, než bude na suchu. Jasně, ukradni cisternu Henka, dovez ji do garáže. Takže další lehká mise. Kameru, jenom zárach, OK. Tady otevřeno, děkuji. Mám takový pocit, že tady bude zase obrovská přestřelka. Tady je kamion. No, bacha na to, ať nevybouchne. V tom někdo? Budu muset krást? Ne. OK. Nebo jako kradu, ale nebudu muset... vypáčet zámek. Vypni hudbu. Tak. Ano, vím, že jim mohlo vybouchnout. Kámo, s tímhle ani nejde nebezpečně, to je pomalý. Co si pamatuju, dříve... To bych mohl udělat třeba nějaký speciální díl. Ale spíš ne. Dříve si pamatuju, že mě strašně bavilo. Vzít si nějaký kamion, buď s tou cisternou, nebo i normální a je tady a cisterny tam do toho normálně jde výjet do toho, že normálně projedete výlohou a ono to normálně jde. Tyvo, to nebrzdí!
Malé se nacovalo do policie, to je super. Kámo, to je šajt. Ty, to já to ani nestihnu. Kamiony v Česku můžou jet maximálně 90. Mě zajímá, jestli tohle je vůbec schopno jet 90. Jako dobře chápu, že to má asi těžkou cisternu, jo, ale přece cisterny bývají samotatý přívěz, a myslím, že tohle nemůže být takový problém. No ty jsi ocas. Zatím jsem z toho více jak 50 nevydal, a to 90 km není. 90 km by mělo bylo něco jakých 1,6, takže nějakých 58 zaokrouhleno. Nějakých 58 by to mohlo být, no. 55 je málo. Nebrzdí a nejede. Vůbec nic. Jo. Mělo by teoreticky 90, zhruba. OK. Ale šlo to. Jestli to nebo nic ještě 3000, kámo, to je za každý vůz, to je víc a víc. OK, další mi se ukáž. Jiřičanská kára, dobré slovo, Schubert Beverly. To jsou auta, které neznám, protože tam nejsou prostě nějaký pořádný auta. Tak jo, 3500, mohl bych si vzít jiné auto a zase to natunit. Uni. To bych mohl. Takže pojedem domů a vezmu si zase jinou káru. A vím, kterou si vezmu. A sakra, tady jsem nechtěl úplně vjet. Vezmu si jednou káru, natoním, dám jednu misi a pak bych to pomalu mohl ukončit. Tohle díl nebude asi tak dlouhý jako ten první. Nemám to úplně stoplý, ale... A dneska to bude trošičku kratší. Tak se ukáž, mašin. Tak. Sakra, to je rychlé. Jo, já vím. A teď si vezmeme podobný žihadlo. Které možná myslím, že jde ještě víc. Tohle chceme. Tak, semka do tunírny. Tak, díky, že jsi mi uhnul. To se zase líbí, že ten klaxon jako tady funguje v té hře. Nebo jako funguje... Funguje tak, že vám uhnou. To není jak v realitě, že prostě tam zatroubíte a idiot bude troubit na vás. Hej, dobrý večer. A řvat, že co si to dovoluješ. Jak můžu pomoct? Vyber si barvu, jakou chceš. Klasika. A nechme to tak. Jasně, vyber si design. Tohle vypadá nejlíp. Nový značky? Žádnej problém. S čimi? Já jsem mohl jít asi opačně, ale myslím, že to dopadne podobně. No, to se to bych zase projíždě celou abeceru. Tak, a to je zase někdy pěť. No, to bylo mi 1200. Ježi, zase tady nevyjedu, no super. Tady se vždycky tak ucpe, když tady vyjíždím. Počkej, jedeme semka, takže... Jo, se jinak to musím podjet. Jo. Tohle je velký žihadlo.
Tak se ukáž, mašin. Oh shit. To mi moc dlouho nevydrželo. Říkám, musím vylepšit svoje řidičské dovednosti. Vůbec nic nevidím. Naštěstí jsem se tentokrát nevím. Bora policajti. Dobré. Sakra, to je rychle. Já už jsem trošku zpomal. Tak, a co máme tady? Ty stojíš na místě, more, uhni. Dobré slovo, nelegální prodej cigaret a zbraní Gravinovi vydělává balík. Jemu fuk, co jeho dealeri prodávají nebo komu, klidně i dětem, ty vole. Najdi všechny pouliční prodejce a vysvětlím, že by měli být trochu zodpovědnější, ale nestřílej, drž se toho, co říkáš. Kamo, to zase dopadne jak minulé, to jsme jako zmlátit. No, jsou tady policajti, jasně. Zůstane si tady. Hej, proč po mně jde tenhle hňup? Já tě na to seru. Já ještě Já jdu po tomhle, ne po tam těch, ale co to je? Chceš do rožky more? Dej mu. Dobře zamrzknu, tyjo. Se vrať pro auto, já ho přejedu, pokud vám to nevadí, strážníku stejně jako už je mrtvej. Já opravdu jsem skrně, jo. Okay, je to kousek, takže nevadí. Můžu tohle vyjet? Jo, to vypadá výjezdově. Tady jenom tak chilluji a čekám, než někdo přijde zmlátit. Ty takhle. Ty vole. Chce se ho vzít o zeď, ale bohužel se až moc bránil. Dobré, jdem další, kolik jich má být ještě? Posledního, okej. Můžu se robit nějak. Okej. Nepojedu turma, snad to nějak bude turma. Jo, super. Kurňa. Sundej ho. Tak vy chcete střílet, pánové, jo? Schovej zbraň, tak. A popojeď trošičku. No, možná ještě trošičku to, ještě dáme jednu misi. Jaký auto bychom, tady je, tady bychom mohli zase čornu nějaký auto, ne? Bude blízko, ne? Tady, no. Jo, půjdem čornu ještě tady auto a ukončíme to. Ukaž mi cestu. Dobré, díky. Kolik mám? 1300. Můžu vykrást, ale nechce se mi. Tak se ukáž, mašin.
Pojď, pojď, pojď. Sakra, to je rychlé. Okej. Hej Jimmy, díky za pomoc, máš to u mě, víš co, jeden z mých kluků nechal ráno ve městě Schubert Beverly, jestli si ho vyzveneš, je tvůj, jen dávej bacha na policii, nejspíš ho taky hledaj. Ukraň auto Schubert Beverly a dovez ho do garáže. Co je Schubert Beverly? Já nevím, co to je za auto. Takže jako bude moje. Tady můžu vzít turma, ne? Pak se rovnou můžu zastavit u Josepeho pro nějaké ty speciální zbraně. No. Jo, tohle. To bych teda upřímně prodal. Kdyby to šlo, ale tak... Co už. To musím to... Jako takhle, je to natuněný, ale to auto nemám moc rád, je to hledaný hlavně. Protože můžu prvně zajet semka a změnit své tetku. Dobré, uf, hey. Jsem myslel, že mě to... Ale jen si to změníme rychle, protože to je na čas, to takže... Nový značky. Tak. A jedeme. Tak a jedeme tam, okej, okej, tak pohodně. Auto pak asi pak prodám, ale to až někdy jindy. Protože budu třeba potřebovat prachy nebo něco takového. Jedu k sobě do bytu, takže tam to rovnou můžu uložit a ukončit dnešní díl. Tak se ukáž, mašin. Jo, ani to není úplně moc rychlý, ty brzdy jsou taky slabý. Není to moc dobrý auto. Vezmeme to zkrátkou. Tohle auto měl Harry. Henry. A... Nikdy se mi to moc nelíbilo, zvlášť tyhle barvy, je to takový, to bylo těsný. Sakra, to je rychle. Bacha, policajt. Díky. To musím si pohnout. Já moc času toho nezbývá. Tak. Nebourej hlavně. Dobré. Ty vole, tohle bude fakt natěsno. Ok, dobré. Uf, to bylo těsný. Ok, Dčko, uf. No, takže jak jsem říkal, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud nemůžete dát dislike. Další nabouraný auto. 14 jsem za to dostal. A to jsem to kradl pro sebe, ok. Pokud nemůžete dát dislike a zase mě uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar.